Tak určitě my jsme sem přijeli vyhrát. Určitě by nám to pomohlo do další fáze strašně moc. A jelikož to je poslední zápas před Vánocem a Vizemistru, tak do toho dáme všechno a chceme vyhrát tady. Přijeli, o tom není pochyb. Já myslím, že nikdo jiný nemá na mysli nic jiného, než jet sem pro výhru. Domácí zápas skončil poměrně jasně, samozřejmě asi nečekáme to, že tady vyhrajeme o 30, přeci jenom ten zápas bude úplně jiný, ale výhru jako takovou máme hledáčku a s ničím jiným se nespokojíme. Myslím si, že vývoj bude trošku jiný, protože vždycky domácí tým je o něco lepší, má výhodu domácího prostředí, většinou fanoušku, ale v tom případě ne. Ale hraje se jinak doma než venku, pro nás to bude těžší, pro ně lepší, ale myslím si, že tu kvalitu máme lepší my na naší straně, tak bychom mohli vyhrát. Jsou to poměrně dobrý střelci a měli tam několik pasáží, kdy dokázali trefit dvě, tři trojky v řadě. Doma jsme na to dokázali vždycky poměrně jednoduše odpovědět, ale pokud by ten náš rytmus útoku nebyl takový tentokrát, tak samozřejmě to může být trochu problém. Takže musíme dát pozor na to, aby se jejich střelci nechytli, neměli, jak se říká, horkou ruku a nedokázali trefit 3, 4 trojky po sobě. Takže v tu chvíli by to byl velký problém. Oni jsou takový typický Řekové, takový jakoby urputní, vlastně jakoby zabraní toho basketbalu, nedají vám nic zadarmo. Basketbalově na tom nejsou zas tak dobře, ale prostě jsou takový bojovníci. 100% nejdelší. Já myslím, že za 18 hodin bychom se dokázali dostat do Austrálie, ne na Kypr, takže za normálních okolností. Ale musíme to brát, tak to je samozřejmě. Jeli jsme jeden před zápasem, takže máme čas na to se aklimatizovat. V pohodě dospat tu ztracenou noc a připravit se na ten zápas dobře. Není to příjemný, ale známe to všichni a prostě to k tomu patří. Samozřejmě teď na to máme čas. Uvidíme, jak to bude vypadat dál, až ten program bude hustší, těch zápasů bude víc, samozřejmě takovýhle trip by mohl být problém. Nebylo to úplně ideální, bylo to trošku nepříjemný, ale tak v téhle situaci se nedá nic dělat, prostě ty lety nejsou, takže se prostě pro nás jenom jako dobrý, že se vlastně vytvoříme nějaký těžší podmínky, budeme na to zvyklejší, pro nás jedině dobře si myslím. Díky tomu, že jsme přijeli o den dřív, tak máme větší čas na to se aklimatizovat tady a to je pro nás lepší a ta cesta v úterý už asi nebude znát moc. Já doufám, že jo. Zítra vlastně to doladím a budu připravený v úterý nastoupit.